Hej, ty bubliny, ty vole. Počkej. Ty krávo. Zajistou, prdele. Kámo, teď ti to bouchnou takovou to. To bouchlo jenom jednu. Tak počkej, nech tam vytvořit další. No tak ještě to, ne? Jo, on to furt, to. Víc kyseliny. Dělej, už to bouchej zase. Ne, jste počkáme. Ty, protože tady vybouchne. To se ne to. No, je to tam celý. To poteču. Zavřu. Otevřu. Ne, ty Jo, nech to tam. jo, ale drž si dáme to, vole. Ale největší rána byla, hele, tady se do toho nějak dali, jako. Co máme nahoře? Praktikárnu. Co máme? Nahoře je praktikárna. Jo, to nevím. Pojď, Palto. Ještě víc. Ne, nech to víc na bubla. Tak jo. Ty prostě, ty to vybouchne, ty vole. Kde máme pracovní oděv? No, já mám košili Jako pracovní. teoreticky můžete mít takhle bavlněnou košili, já si říkám, že je docela škoda asi ne. Týdla, ani ne. Pojď. Chceš to bouchnout, nebo nech to na mě. Vyhodíme tam celou sirku. Ty vole, jsi normálně. Ty to bouchne, konec, vole. Ani jeho, jdem pro další kdo. Co to je takový čicháček? No, hej Mega, zapálíme to za chvíli zás.